To je úplně jak nějaký hrub. Koukejte, trochu jsme to rozstříli. To je jak hrub. Fuj, to smrdí. Ty čo, a čukni si A byla tam miska a je to strašně teplý, nevíme co to je. Au. ty vole, to pálí, ty vole. A byla tam... Rozstříhni to pořádně, až vidí i tu jiskru. Až vidí tu jiskru. Co to je? Fuj, to smrdí. Teď pak muset navonit. Hej, to je teplý, kdybyste si taky mohli šáhnout. Au, to pálí. No to nepůjde už asi rozstříhnout, ale jak jsme říkali v To je- předchozích dílech, že to je v tom jsou durexy, tak jsme se asi zmýlili. Jsou tam nějaký jiskry a smrdí to dost. Takže... Končíme tohoto videa. Ničitelé! Zdar!